Dneska nás čeká nabitý den, za hodinu vyrážíme do Hradce, takže já se teďka půjdu ještě jenom krátce proběhnout. Německo, útěšný souboj, vychází na výjimku. Vypadá to Za 10 minut má přijít Tonda, my jsme si pro něho přichystali menší překvapení. Dneska nás čeká nabitý den, za hodinu vyrážíme do Hradce, takže já se teďka půjdu ještě jenom krátce proběhnout. A večer máme takový menší rodinný posezení. Bratr zítra odlítá do Hongkongu, takže jsme si řekli, že se ještě tak všichni potkáme, dáme véču a pokecáme. Dneska nabitý den, pojďte se mnou teďka proběhnout, pojďme spolu do Hradce zafandit kamarádům a podpořit je, protože i to je v životě důležitý. Nejenom sportovat, podávat svoje vlastní výkony, ale když se na to připravují i ostatní, tak být tam pro ně. A ještě počkáme, než se nám načte GPSka, protože to je klasický Garmin. Musím říct, že to je takhle super ráno. Všichni spí, ještě o víkendu, bomba. Mám strašnou radost. Máme doběhnuto 6,5 kilometru, 5 minut 20 vteřin pace na kilometr. Něco málo přes půl hodinky. Krásný probuzení, krásná aktivitka. Teďka si dát rychle dokupy. Za chvilku vyrážíme z Hradec. Už jsme v Hradci, přijeli jsme sem asi něco málo před 8 hodinou. Jsme tady vlastně na závodě Ironman Czech Republic. Je to triatlonový závod a jedou se tu dva závody. Je tu 73, což je poloviční Ironman, a 51-50, což je poloviční Ironman polovičního. Skoro, jenom plavání je tam trošku delší. A my jsme tady dneska přijeli podpořit naše kamarády Mariku, která právě jela 51-50. Závod už má za sebou a zvládla to úplně neskutečně. A Adama se Šimonem, kteří jedou tu delší variantu, 73, což znamená, že mají 1,9 km plavání, 90 km na kole a potom ještě půlmaraton. Docela dlouhý závod, je to pro každého téměř 5, 6, 7 hodin výkonu, to určitě zabolí. Teď je nějakých 12:36, Šimon už se bude každou chvíli blížit do cíle kola, takže tu na něho čekáme u cílové rovinky a Adam startoval o nějakých 20-30 minut později, takže ten dojede chvilku po něm. Ironman má takovou super aplikaci, kde všechny můžete sledovat live. Pracuje to s nějakou predikcí, takže to není úplně na vteřiny přesné, ale zatím, co jsme sledovali Mariku, tak to bylo super. A podle té aplikace Šimon i Adam vlastně frčí úplně neskutečně. Mám z nich radost, jsou šikovní. Už vlastně připravit se na tenhle závod jsou měsíce a měsíce dřiny, takže mají můj obdiv. Zatím si to užíváme, je to super, počasí je úplně krásný, svítí sluníčko, nějakých 25 stupňů. Člověk by řekl skoro ideální závodní podmínky. A my jdeme asi počkat na Šimona, za chvilku tady bude dojíždět, tak ho podpoříme. Šimon si vymění v transition zóně kolo za boty. Čeká ho, jak jsem říkal, 21,2 km. Já věřím, že dojede a bude mít ještě určitě plno sil. My ho samozřejmě podpoříme na té trase a povzbudíme, co to půjde. Německo, útěšný souboj, vychází na výjimku. Vypadá to útěšný Viděli jsme ho několikrát na trase běžecké, běží super, takže za chvilku ho tady už uvidíme a na chvilku po něm.
už máme po závodě, a to i Marika se Šimonem. Neskutečný výkon, my už taky musíme jet do Brna, je 3:30 odpoledne. Ještě nás čeká, jak jsem říkal ráno, rodinný setkání. Bratr pozítří odjíždí na půl roku do Hongkongu, takže si ještě budeme posedět, pokecat, rozloučit se. Máme tam pro něho nachystané nějaké drobnosti, ale neskutečný výkon. Neskutečný výkon od všech tady. Jak jsem říkal, mají všichni můj obdiv. Já jsem zkoušel něco natočit v prostoru cíle a tam byla taková atmosféra. Den ještě pokračuje, den dojde do Brna. Jsme doma v Brně, cesta trvala díl než když jsme jeli tam. Byly tam nějaké objížďky, kolony, nicméně stihli jsme to tak. Za 10 minut má přijít Tonda, my jsme si pro něho přichystali menší překvapení. Odlítá do Hongkongu, takže jsme mu to udělali trošku tematický. Máme tady nějaký dobrůdky, Stella za kamerou má čínský hůlky ve vlasech, červenou pro štěstí, pro bohatost, lásku, nebo pro co se to dává. A my si jdeme dát něco dobrýho k jídlu. Myslím, že nás tam dneska budou čekat žebírka, křídla, pak tady nějaký další dobroty. A to byl dnešní den. Všichni jsme si to užili. Ještě jednou všem gratuluju. Jste fakt dobří. Už jenom co jste museli při tréninku zvládnout určitě kvůli tomu závodu. To si ani nedokážu představit. Takže jdem čekat na bratra. My se vidíme příště u dalšího videa.